Ahoj děti! Dneska nás v písance čeká písmenko l, písmenko i, písmenko u a budeme spojovat slabiky. l, i, lí, lízátko. Určitě všichni máme moc rádi. l, u, lu, lupa, kterou zkoumáme, zvířátka malá. l, e, le, letadlem. Létáte rádi letadlem? Takže dneska si zkusíme tři slabiky. Lí, lu, le. No a vzpomeneme si písmenko. Malé psací l je vysoké a dotýká se až druhé pomocné linky. Písmenko malé i Tiskací vypadá jako malá jednička s tečkou. No a podívejte se, Ivánek tyčka nad jedničkou tečka. Takhle vypadá malé i. No a malé psací i také nosí tečku. Minule jsme hráli na to, že píchneme malinkatou i injekci. Třeba ta injekce bude na očkování, abychom byli všichni pořádně zdraví. Tak já jsem si rychle smazala, abychom si ukázali pěkně ještě jednou, aby se ta písanka naše povedla co nejlíp na světě. Tak, šikmo nahoru, já musím opatrně, protože nemám ručičku na opírání, ťuknu se o strop, rozhlédni se dolů a krásně dešťovkou, pozor, projedeš křižovatku, pomaličku dolů a za chvilku uděláš ping a odrazíš se od země. A když vyjede písmenko L k první lince, rovnou zase spadne dolů dešťovkou a přidá nožičku. Dolů, pink, odrazím se, přidám nožičku a nezapomenu píchnout i injekci. No a už jsem vyrobila první slabiku. L, I, li. Litr limonády bychom si v létě určitě moc rádi dali. Já vám ji napíšu i tiskací a podívejte se na tu legraci. Písmenko L vypadá jako dlouhá jednička a písmenko I vypadá jako malá jednička s tečkou. Ivánek, tyčka nad jedničkou, tečka. A cože je tohle za slabiku? Li. No a když umažu písmenku I... Aha, ono mi to půjde takhle špatně, já si to umažu tajně pod sebou. A na nakreslím raději ještě jednou celé, abychom všichni pořádně viděli. Tak, druhá slabika bude na vás, abyste ji uhádli. Šikmo nahoru, až ke druhé lince, zatočím, ťuknu se ostro, pomaličku se rozhlednu, abych projela pěkně křižovatku. Dešťovkou pěkně rovně dolů a až budu dole, pink, odrazím se od linky, vyjedu šikmo nahoru. Tak, teď pozor, zase spadnu dešťovkou dolů, ale nebude to písmenko I. Šikmo vyjedu pěkně nahoru, vyrobím koleje, vzpomínáte si, jak jsme vyráběli koleje, po té se cestičce jedu dolů, odrazím se a přidám nažičku. Tak, teď už ji vidíme krásně. Já ji napíšu ještě tis tiskací. L. U. je slabika. Lu. Lupa. Lupení. A nebo lustre. Až budete psát písmenko U, nezapomeňte, že má dvě ostré. Špičky. No a písmenko U, až budeme mít pohádku, tak budeme mít hrnec, do kterého budou padat knedlíky. A jedno dlouhé U se čte. Když má nad sebou tenhle ten knedlík a říká se mu kroužek, pak se taková slabika čte. Lů, utíkáme ze schodů do lů. Tak, až budete mít děti stránku hotovou, nezapomeňte poslat na ukázku. A poslední písmenko, které ještě připomenu, než se rozloučím, je malá klička Vlaštovička. Zavolejte na mě, které je to písmenko? Ano, elektrická myš, Edu Vřeben, piš, Je to písmenko malé e a poslední slabika bude le, letadlová. Tak, ahoj,